nevěř, když ti někdo říká, že něco nezvládneš. Ani když jsem to já. Ano? Ano. Když máš sen, musíš ho uskutečnit. Když někdo prohraje, tak ti bude povídat, že prohraješ i ty. Když něco chceš, běž za tím. Tečka. You might never fail on the scale I did, but some failure in life is inevitable. It is impossible to live without failing at something, unless you live so cautiously that you might as well not have lived at all, in which case you fail by default. I didn't get the job. But here's the thing. I didn't quit. I didn't fall back. I walked out of there to prepare for the next audition, and the next audition, and the next audition. I prayed. But what is most important is that you have to dig deep down and ask yourselves, who do you want to be? Not what, but who. Než si sami myslí, že mohou být. Tohle shledávám velmi obtížný. Například inspirací. Jak se ale sami inspirujeme k tomu být velkými, když být menšími nestačí? Jak potom můžeme inspirovat všechny okolo nás? Víte, občas si myslím, že k tomu využíváme dílo jiných. Fast! You, George Foreman, all of you chumps are gonna bow when I whoop him. All of you. I know you got him. I know you got him, Dick. But the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am. Řeknu ti něco, co už víš. Svět není jen samý slunce a duha, je to hodně zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolik ran uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolik ran dokážeš přijmout a nezastaví tě. Jenom tak se vítězí. Chce to znát svoji cenu a jít houževnatě za svým, ale musíš umět snášet rány a ne si stěžovat, že nejsi tam, kde jsi chtěl a ukazovat na toho nebo na toho, že to zavinili. To dělají zbabělci a to ty nejsi. Jsi lepší, pamatuj. Pár rozehrávek, pár bodů a je konec. Dnes jsme v pekle, pánové. Věřte mi. A buď se necháme roznést na kopytech, nebo se vyšplháme ven. Na světlo. Dostanete se z pekla jen krůček po krůčku. A my se o každý ten kousek porveme. Jsme schopni zničit sebe i všechny kolem nás. Kvůli každému kousku. Jo, o každý tenhle kousek bojujeme zuby nechty.
Protože víme, že jedině když je dáme dohromady, tak se pak teprve rozhodne mezi vítězstvím a porážkou. A mezi životem a smrtí. Tenhle kousek získá jedině chlap, který i zemře, jen aby ho dostal. Já vím, že trochu smysluplný život vedu jen díky tomu, že ještě stále jsem ochotný bojovat. Protože tohle je život. Bojovník se nevzdává něčeho, co miluje, ten nachází lásku v tom, co právě dělá. Bojovník není o dokonalosti, nebo vítězství, nebo nedotknutelnosti. Je o naprosté zranitelnosti. Není žádný začátek ani konec. Jen jednání. Tady se rozhoduje, kdo je mistr a kdo ne. Když bariéru bolesti překonáte, dokážete, stanete se mistrem. Když ne, vykašlete se na to. A to je právě problém většiny lidí. Nemají odvahu jít do toho a prostě si říct, překonám to, děj se, co děj. Když něco chceš, běž za tím. Tečka.